132. velká pardubická se Slavia pojišťovnou se blíží, letos se běží 9. října a dosťový spolek v čele s ředitelem Jaroslavem Millerem už samozřejmě finišuje s přípravami. Jaká bude dráha 2. říjnovou neděli? To je asi častá otázka, letos by mohlo být i měkčí. Vzhledem k počasí, které jsme měli v září, bude zcela určitě měkčí. Samozřejmě na té dráze pracujeme každodenně, bude perfektně připravená. Ty vyhlídky pro příští týden jsou dobré, takže uděláme poslední finiše, poslední sekání, poslední stříhání živých plotů. Myslím si, že jsme připraveni, takže se těšíme a věříme, že to bude všem účastníkům vyhovovat. Dlouho se zdálo, že bude mezinárodní účast, včetně irského koně, ten byl nakonec škrtnut, ale vy jste absolvoval v posledních týdnech několik jednání na mezinárodní úrovni, takže otázka mezinárodní účasti Velké pardubické tedy stále není ze stolu, aspoň tedy pro ta příští léta. Zcela určitě ne, samozřejmě my jako pořadatelé stojíme o mezinárodní účast, myslím si, že pro ten dostih samotný je to velice důležité. Máme v poli spoustu kvalitních českých odchovanců, což mě velice těší. Na druhou stranu víme, že aby jsme se posouvali, aby jsme tu kvalitu udrželi, tak potřebujeme tu mezinárodní konfrontaci. Takže my jako pořadatelé uděláme všechno pro to, abychom měli české zástupce. Na druhou stranu si myslím, že je naší povinností udělat také všechno pro to, abychom tu mezinárodní pozornost nějakým způsobem vnímali, uchopili, abychom byli schopni ty účastníky přivést do Pardubic. Jaké z těch zemí s rozvinutým dosťovým průmyslem jsou takové nejreálnější na přilákání jejich aktérů do Pardubic a zejména do Velké pardubické? Já si myslím, s ohledem na to, co se všechno děje s Brexitem, takže pro nás samozřejmě je nejblíž Francie, ty překážkové dostihy jsou tam velice populární, takže to si skutečně myslím, že je ten největší zdroj potenciálních zahraničních účastníků. Samozřejmě máme tady zástupce, nebo máme tady dostihy překážkové v Polsku, v Itálii, vidíme to v podstatě letos i na té letošní startovní listině, takže těch možností je více, já si spíš myslím, že je potřeba se na to podívat z pozice pořadatele a vytvořit takové typy dostihů i v rámci celé sezony, které budou atraktivní právě pro ty mezinárodní účastníky, aby mohli přijet, aby se mohli seznámit s tou kvalitou a s tou specifickou dráhou tady v Pardubicích a pak si myslím, že mohou přijet i na Velkou Pardubickou. Vy jste zmínil na oficiální tiskové konferenci, že právě tomuto osahání si pardubické dráhy bude třeba trochu pomoci v případě zahraničních účastníků. Ten program 2. říjnové neděle je poměrně ustálený, nebo toho víkendu, ale vy chystáte potenciální novinku do první části sezóny, můžete prozradit více? Ano, chystáme. Všichni víme, že Velká Pardubická je zahrnuta do seriálu Crystal Cupu. Jedná se o projekt, do kterého jsou začleněny státy z Francie, Irsko, Polsko, Itálie a další, samozřejmě Česká republika v rámci Velké Pardubické. Já bych byl velice rád, aby se nám podařilo uspořádat ještě jeden Crystal Cup v České republice v Pardubicích. A právě tento typ dostihu by měl být zaměřen pro ty zahraniční účastníky, abychom je přilákali, abychom je přivedli na pardubickou dráhu. To znamená, že musíme udělat zajímavý kurz, musíme zajistit zajímavé finanční plnění a samozřejmě musíme připravit dráhu tak, aby byla lákadlem pro Velkou Pardubickou. Crystal Cup před mnoha lety vznikl mimo jiné s cílem trošku přimět aktéry z různých zemí cestovat napříč Evropou. To se kdysi dařilo možná trochu lépe než v poslední době. Jak to vnímáte vy? Konec konců ani elitní čeští stýpleři a krosaři příliš v rámci Crystal Cupu necestují? A tak je to otázka, co si představíme pod pojmem cestování. My víme, že těch českých koní, kteří cestují za hranice, je stále více a více. Je to především otázka financí, protože ty realizační týmy, ty stáje si potřebují vydělat dostatečný objem finančních prostředků, proto vyjíždí za hranice. A naší povinností, a teď nemyslím pouze pořadatele, ale i jockey klubu České republiky, je zajistit dostatečný objem finančních prostředků, který půjde právě do dostihů. A to je jediná cesta, jakým způsobem nejenom udržet existenci dostihového sportu v České republice, ale jak zajistit její rozvoj. Loni dostala velkou publicitu úprava taxisová příkopu, ale různá bezpečnostní opatření a drobná vylepšení úpravy pokračují na kurzu pardubického závodiště. Co se změnilo nebo udělalo v rámci letošního roku?
Tak samozřejmě v loňském roce nejvíce rezonovalo téma úpravy taxisova příkopu na pardubickém závodišti. Byla sestavena jakási expertní skupina, která byla sestavena z několika odborníků, kteří se skutečně podrobně zaobírali bezpečností nejenom na pardubickém závodišti, ale obecně v dostihovém sportu. My jako pořadatelé samozřejmě vycházíme z toho, že pardubická dráha probíhá a potřebuje neustále úpravy, ať jsou to skoky, odskoky, břevna, živé ploty. Takže ty úpravy na pardubickém závodišti samozřejmě probíhají celoročně. My jsme se v rámci expertní skupiny sešli i v letošním roce, abychom si jednak vyhodnotili ten loňský rok, abychom si vyhodnotili ty změny, které jsme provedli a abychom si nastínili, jakým dalším směrem bychom se měli vydat. Takže na pardubickém závodišti došlo několika menším úpravám a především se to týkalo příkopů, kde teda vyznačujeme ty doskokové lajny. Vydali jsme se cestou, že ty příkopy v podstatě jsou všechny hnědé, to znamená, že ta tráva byla odstraněna tak, aby ten skok byl pro koně čitelnější. A poměrně často jsme hovořili i o tom, jakým způsobem vyřešit otázky posledních čtyřech stýplčích skoků, které jsou z pohledu pořadatele poměrně náročné, takže i touto otázkou se zabýváme. Držíme palce pro letošní Velkou Pardubickou, děkuji. Taky děkuji.